Dnes v číselné loterii Euromiliony za přítomnosti notáře losujeme tato čísla. První osudí. 9. 4. 16. 27. 1. 31. A číslo 11. Ze druhého osudí losujeme jedno číslo z pěti. A je to číslo 3. V Eurošanci losujeme následujících pět čísel. Jedna, dva, tři, devět a šest. Všem výhercům gratulujeme.